Takže vítejte lidi, já jsem Pauli, to je druhý díl našeho gameplay z hry Cities Skylines. A okamžitě předtím, než se pustíme opět do hry, tak musím opravit jednu hroznou věc, kterou jsem udělal v minulém díle. A víte, je to tady ten problém. Ano, ovšem, ještě jsem samozřejmě zapomněl říct, že tohle není obyčejný Cities Skylines, tohle je Cities Skylines After Dark. Což znamená, to je nové DLC, které přichází na trh až ve čtvrtek, tudíž všechno to vidíte s předstihem díky Paradoxu, který mi tohoto kopii věnoval. Již ještě jednou velmi děkuji. A jak můžete vidět, nyní jsme opravili jeden velký problém a ten velký problém způsobil všechny naše zdravotní problémy v této oblasti. Takže to by mělo být v podstatě okamžitě vyřešeno. Hodíme se opět troječku a můžeme jít dál stavět další budovy. Nebo spíš jdeme dál rozšiřovat naše čtvrti. Já jednou můžu nechat také hru běžet. To je opravdu musí chvilku počkat, se nám vyřeší naše zdravotní problémy. Ne, že by byly nějak extra velké ty zdravotní problémy, ale byly tady nějaké, víte, stále ještě máme některé obyvatele nemocné, ovšem jasný problém tady. Vůbec mě to nenapadlo, taková opravdu začátečnická chyba. Nechápu, proč jsem ji udělal. Každopádně už je opravená. Což je jenom, to je dobře, parádně. Takže každopádně, chtěl bych ještě říct, že tyhle ty díly, které budeme, jo, ještě my nemůžeme ještě, a můžeme, paráda. Tyhle ty díly, které budu nahrávat, teď budou mít 15 minut z jednoho jediného důvodu, protože jich stisknou co nejvíc a to znamená pro vás, že bude víc videí za den. Tudíž pro vás to nemá naprosto žádný vliv. Takže, my se opět můžeme jít věnovat trošičku hře, jako jsme vyřešili problém z minulého dílu, což jsem velmi rád, že to nedošlo nějakého horšího stavu. Oh, paráda. Jsme v Wolfie Village. Nádhera. No, to už je možná trošku moc. Takže teď uděláme nějakou další oblast pro naše továrny. Já je sem také rovnou všechny položím, protože rozhodně to bude lepší udělat to teď. Tu jich továrny se nám budou rovnou stavět. My jsme tady můžeme rovnou ještě tohle to rozšířit, tam si pauzu, protože jsem tady zničil nějaké další. Já jsem tady zničil nějaké elektrické sloupy. Takže to opravíme. A nerad bych měl někde výpadek elektřiny. Takhle to uděláme nějak. Kašle za to, prostě zatím to uděláme taky divně. V budoucnu to opravíme. Tak jakož máme dokonce peníze, takže jak jsme na tom, máme zdravotnictví v docela dobrém stavu. Nemáme žádné hasiče. Dobře, dáme sem hasiče. A dáme sem policii, protože policie je údajně trošičku, nebo policie je trošku důležitější, protože je tady větší kriminalita v tomto datadisku. Právě proto, že tento datadisk přidává velké množství věcí, které se děje v noci. Tudíž pochopitelně zloději budou radši působit v noci než přes den. Tak paráda. Tady dáme další domy. Nádhera. To všechno vypadá naprosto parádně. Voda by tady všude měla být k dispozici. Ok, tady není úplně všude, tak to sem také dotáhneme. Tady se týká tady. Oh. Nemáme vůbec žádné peníze, ovšem typu, že to nebude dlouho trvat. Protože máme docela prosperující malé městečko. Ani půjčku jsme si ještě nevzali. Ovšem myslím, že trošku zvýšíme daně na těch 12%. Zatím jsem nepochytil nějaké problémy, které by z toho vznikly. Myslím, že až 14% je limit, který je problematický. Což něco, čeho jsme zatím ještě nedosáhli a pravděpodobně ještě dlouho nedosáhneme. Ale taky můžete vidět, začínáme mít trošku problémy s elektřinou. Nemáme ovšem žádné peníze. Tady musíme chvilku vydržet. Potřebujeme 6000 našetřit. To při našem příjmu nebude takový problém. Teď když chvilečku počkáme a potom začneme šetřit pravděpodobně na školu. My jsme tady začali trošku vzdělávat to naše obyvatelstvo. Tak, paráda. Turbína 8. Výborně. Ideální, opět jsme trošku posílili naši elektřinu, opět můžete vidět krásné věcičky. Je to krásně, krásné efekty. Paráda, světlo. Výborné, opravdu nádherné. Tak a co bude náš cíl? Náš cíl bude co nejrychleji se dostat za prvé k taxíkům, velmi zajímavá věcička. A za druhé k těmto věcem 4800 a za další k parkům a v parcích opět. Takže 4800 je takový náš teď, je taková naše meta, kterou bychom chtěli dosáhnout. Já jsem chtěl šetřit na školu, všem změna plánu, jdeme stavět další cesty a další domy. To já beru jako dobrý nápad. Protože to nám jednoduše řečeno vydělá další peníze.
Takže, paráda, Tiny Town. My jsme ovšem dostali další peníze, takže máme vlastně nějakou školu. Postavme školu, aspoň jedno. A opět pusme hru, to nejrychleji. A jdeme dál stavět krásně. Paráda a paráda. Já se podívám, jestli tady je potřeba těch věcí, těch elektrických vedení. Já to radši udělám takhle, abych to nevedl takhle špatně. Spojím, protože můžu. A hro, jeď. Tady dáme budovy. Voda tady nebude. No, ne úplně, že by tady nebyla. Ale jo, docela tady ta voda je. Už jim trošku doplníme. Vejde sem ještě jedna cesta takhle sem, aby to vyšlo parádně, nevejde. V tom případě tohle uděláme prostě jako jednu velkou oblast. Tady ovšem ne. Tady tohle rozhodně nebude. Rozhodně ne, tohle ano, tohle ne. Tohle to beru zpět, to tady nebude. Ale to taky musíme trošku upravit. Dejme tomu takhle. Paráda. Moji obyvatelé by chtěli další obchody. Dobře, dostanete další obchody. Tady a tady. Také obchody, nebo komerční zóna se dá potom specializovat. Což je taky velmi zajímavá věcička. Paráda. Teď můžeme se zbavit těch nějakých drátů, protože už tam je připojené. Tady to můžeme trošku zbavit a tady to musíme připojit sem. Paráda. Já automaticky už teď vidím, že máme další problém. A to je opět elektřina. Máme ovšem 19 000, tudíž by to nemělo být problém tak velký. 7 je ideální, 7. Vidíme, nakolik nám to skočí. Paráda. Žádný problém s elektřinou. Výborná věcička. Tudíž naše zdraví. Najednou opět výborné, co jsme přišli na ten problém. Hasiči. Dalších 12 000, které našetříme, tak půjdou někam sem. Kde dáme trošičku lepší, nebo ne trošičku lepší, kde dáme hasiče. Teda zatím ještě nemáme vůbec, tudíž počkáme chvilečku, paráda. Hasiči jen do toho. Naše policie není na tom špatně. Podíváme se, máme tady zatím 7 vězňů. Takže jsme zpět, já jsem si dal malinkou pauzu, omlouvám se, ale každopádně my pokračujeme dál v naší stavbě. Takže jak jsme na tom, tady se nám tím všechno staví, máme úplně všechno ideální, jsme na tom s elektřinou, kvádlu ta otázka. Ta odpověď je, že špatně. Musíme opět vydělat nějaké peníze, jako třeba 6 tisíc. Paráda. Výborné. 7 MW. Výborná cena. Beru. To zní jako dobrý nápad. Tady musíme počkat, až se nám postaví všechny tyhle ty budovy. A mezi tím můžeme dát vymýšlet, jak to tady bude pokračovat. Mně tak napadlo, že bychom udělali něco. Každopádně, to by všechno mohlo fungovat. To by všechno tady mohlo fungovat. Jo, tady mezi tím to můžeme zrušit. Paráda. A jak by tady mohly fungovat naše další cesty? Mě tak napadlo, že bychom mohli udělat něco jako takhle. A tady bychom mohli stavět další takovou oblast menší. Co na to? Je to dobrý nápad? Netušíte. Já taky ne. Ok, takhle. A tady bychom nahoře mohli udělat takový oblouk. Protože oblouky jsou fajn. Ne, že by úplně pěkný, ale okay, dejme tomu. A každopádně tady potom uděláme zkratku sem. Výborný, to naše město pěkně spojí dohromady. Tohle tomu ještě taky hodně pomůže. A my ještě počkáme, až se nám tady usadí všichni obyvatelé a potom tady tohoto můžeme začít krásně rozšiřovat. Nebo teoreticky. Je to, co můžeme začít dělat ne teď. Tak to uděláme. Doprostřed dáme obchody. Po stranách dáme obchody. Domy, obchody. Obchody půjdou sem do tohohle oblouku. A sem budou opět nějaké domy. Tak, výborně. A tady tohoto bych zatím asi nechal prázdné tyhle ty cesty. To uvidíme potom, jak to uděláme. Ovšem, každopádně se musím dostat elektřinu. Sem dostaneme takhle. Paráda. A mám dostatek? No, uvidíme. Voda je zatím v pohodě. Takže máme peníze, další upgrade nás čeká na 2600, dostaneme taxíky, výborně, taxíky budou výborné. Tady se na tím ještě nic nestaví, to chvilku ještě počkáme. 2800, no to ještě nebude úplně za chvilku. Takže tady už bude za chvilku postaveno, asi budeme se tom tady se všemi službami. Hasiči, v pořádku, kriminalita v pořádku, máme jednu školu, obětuju se pro druhou. My jsme měli trošku víc dělaný obyvatele.
To se rozhodně bude hodit. A jinak asi zatím nic jiného. Zatím tak asi necháme hru běžet. Koukám, že zase máme nějakou poptávku. Tady se tím stále ještě nic nestaví, ale ano. Už se začalo tady stavět. Paráda. To znamená, že tady asi bude dostavěno. Teoreticky. Voda. Nechám tu hru běžet, nebudu dávat pauzu, úplně zbytečně. Tak dáme sem hezky všude vodu. Paráda. A to, co potřebuju, nebo ne, že bych potřeboval, uděláme teď, tak uděláme si čtvrtě. Ne, že bylo extra důležité, uděláme to a uděláme to moc jednou úžasného triku, který jsem zjistil, když se bude také držet tím nástrojem na silnici, tak vás to v podstatě nepustí z té silnice a můžete udělat taky krásně rovné okraje čtvrti. Oh, Boomtown. Paráda, k tomu se hned dostaneme. Já chci dokončit tuhletu čtvrť. Není to úplně extra přesné, ale nevadí. Každopádně tady uděláme Aha, tady uděláme další čtvrť. Je mi to naprosto jasné, došla nám opět elektřina. Paráda, můžeme už tyhle mnohem lepší turbíny. Takže takové dvě postavíme. Přistavit nebudeme, to znamená, že by nám měla naše elektřina vyskočit trošku vejš. No jo. Mnohem lepší, elektřina znovu obnovena. Tady se nám to krásně staví, paráda mi 21 000 a pokud se napletu, moment, ještě bychom tady mohli nějaký odpad zajistit. Zajištěno, výborně, velmi jednoduché, velmi rychlé. Taxíky, no a věc v této hře, v tomto DLCčku, na začátek, momentík, kam tady mám ještě špatně udělané, tohle jsou, úplně zbytečně, tady bere místo pro domy, takže na začátek musíte udělat takovéhle depo, kam ty taxíky budou jezdit, třeba se opravovat nebo něco takového. Taková malá budova, zajímavá. A další věc, kterou musíte udělat, tak je tady rozházet takovéhle taxíkové stání. Dejme tomu, že zkusím jedno hodit sem a jedno sem, jestli to taky někdo využije. A jedno to, no, dáme tomu, že takhle, si to tisícovku, dobře. Ještě jedno stání hodíme sem. Paráda, tak máme tady tři taxíky, uvidíme, kolik lidí to bude používat. Netuším, jako to má efektivnost, vůbec nic takového, uvidíme. Každopádně, hřbitov. Hřbitov nemáme ještě žádnej. Mohli bychom nějaký postavit. Třeba takhle tady. Bam. Hřbitov. Hřbitov mají všichni rádi evidentně. A hřbitov potřebuje vodu. Dobře. Některý budovy vodu nepotřebujou. Některý budovy, které by se to nečekali, vodu potřebujou. Třeba hřbitov vodu potřebuje. Ale třeba skládka vodu nepotřebuje. Je to takové. No, dejme tomu otázka názoru. Jestli skládka vodu potřebuje nebo ne. A jestli hřbitov vodu potřebuje nebo ne. A dejme tomu. Jsme tam s vodou. Voda začíná ubývat. Tohle to je, tady odsaď tu vodu bereme a sem ji vylejváme. Paráda. To by mělo značně zvýšit naši vodu, naš příjem vody. A tady se nám to tím krásně staví. A myslím, že bym taky moc trošku ještě rozšířit tady naše fabriky. Což něco, co rozhodně uděláme. Tak, trošičku více toho bude hodit. Bylo taky peníze pro nás, takže výborné. Máme tady nemocnici? Tady v této oblasti nemáme. Tak už ji tady máme. Paráda, až jsme tady nebudete nemocní, budete si moc stěžovat. Takže doprava zatím funguje tak extrémně podivně dobře. Já si opravdu divím. Dáme se, jak to funguje. No, zatím opravdu velmi dobře. A jak jsou na tom taxíky? Používá někdo? Zatím dva obyvatele. Proč ne? Taxíky se potom rozrostou. No, docela dobré. Proč ne, opět zase máme krásnou tmu. Naprostá paráda, nádhera. Co bychom tady mohli udělat dál? Zatím nic dalšího ještě nemůžeme. Možná bychom tady mohli dát hasiče, aby nám to tady teoreticky nějak nechytlo. Třeba tady bylo ideální, možná třeba 12 000, to je docela hodně. Chvilku počkáme, tady není voda. Tady není voda. Už tady je voda. A tak koukáme, tohle ten prostor je 100% moc velký a nic tam není, to moc prázdné. Takže uděláme něco jako tohle a tohle. Paráda, to znamená, že máme další prostor na domy, ale nebude tam voda ve prostřed. Tak ji tam přivedeme. Nádhera, to je krásná čtvrť, krásná oblast. No to je taková typická, pro v noci ta hra vypadá mnohem lépe než ve dne, musím uznat. Pro nádhera. Tohle se opravdu velmi povedlo. Strašně se mi to líbí. Co tady máme dál? Něco, co bych mohl spojit někde? Nevypadá to. Tak tady chvilku počkáme, kamže by se možná hodí nějaké další fabriky ještě. Tak
Tak opět uděláme nějaké další fabriky. Čím víc, tím líp, dejme tomu. Doufám. A nebude tady určitě voda. Voda je jako vždycky problém. Tak ovšem, tady už to problém rozhodně nebude. Tady to je postavené, v podstatě ano. Za chvilku budeme upgrade. Další je na, až 4800, ano. Specializace na turisty, to je přesně to, co čekám. Ovšem, každopádně tohle bude z dnešního dílu. Já vám všem děkuji, jsem ti, pokud sám video líbil, dejte už like, mě počítá, já jsem učím, ať mi se příště, takže zatím.